každém případě to jde dohromady, už jenom vidíme v podstatě ten zástup vojáků za mnou, jsou to naši čeští vojáci ve spolupráci se skotskými v podstatě hudebníky, kdy Česká republika byla úplně poprvé ve své historii pozvána, abychom se zúčastnili takzvaného edinburghského hudebního festivalu, který proběhne v srpnu 2018 a musím říci, že zhruba 113 našich vojáků v podstatě tam budeme posílat. Takže dnes jsme tady slyšeli kombinovanou hudbu české armády a skotské hudby a musím, že to bylo naprosto úžasné. Ondráš naprosto skvělý a já se moc těším, až vlastně i Ondráše budeme posílat právě na tento festival. Slyšela jsem od pana britského velvyslance i od ředitele tohoto festivalu vlastně v Edinburghu, že jsou naprosto nadšení naším Ondrášem. Dneska už pro ně tancovali několikrát a samozřejmě pojede s námi.